A řekněte mě, paní Emilie, v kolika hrách nebo inscenacích teď hrajete? Tak teraz hrám v 9 hrách a zkouším 10. Ano. A zkouším s mladým režisérem českým, který se volá Jirka Havelka, přišel k nám do Bratislavy, hosťuje u nás a je to velmi příjemná spolupráce. No ale 9 her, to jaksi je grandiozní. Tak i, to jde. Je i fyzická námaha, i psychická, teď ta paměť ještě, že jo? Jde o to, že já si tu paměť musím cvičit. Já vím, to chápu, ale... Takže žádné ústupky, tak keď chcem se trošku udržet vo forme, tak musím. Tak se nedá nič robiť. Takže samozřejmě, že si to musím opakovat, předtím jsem si to nemusela. Ale tak ide o to, že zachovať sa v kondícii, ešte pokiaľ sa dá. No takže robím, čo môžem, veď každý z nás robí, čo môžem. Robím, čo môžem, 9 instancí, teď zkoušíte 10. Do toho si umíte takhle odskočit do Prahy, to je jaksi obdivuhodný. Ale co jsem si všimnul, že tam máte teď zábavu s tím Kotlebou, který vám tam začal dělat dramaturga na celém Slovensku. Jak vám tam říká, co můžete hrát a co nemůžete. On přece přerušil jedno představení, ten Bambula. A teďko na tu inscenaci Natálka o té holčičce romský. Že jo? My jsme ji tady měli kdysi, teda ne tady. Ale... Ano, nášho divadla. Hej, no tak hej, on zase psal, že se bude soudit, nebo co, takže taky ano. Je tam o zábavu postaráno s těma ale externíma tak dramaturgama. Tak já bych skoro povedala, že to až taká zábava nie je. Není, no je to blb. Že je to... Je to někdy už naozaj tak, že akože stačilo. Já vím, ale se to nedá na druhou stranu bát vážně. Jeho představa, že bude říkat Národnímu divadlu, co má hrát a co ne, nebo že zastaví představení, protože jemu se nelíbí, že jo? No, tak ano, tak my jsme se k tomu všetci vždy vyjadrovali, aj teraz se vyjadrujeme a uvidíme, protože nějak teraz v marci, teda v březnu, to bude mať pokračovanie a uvidíme, zbierali sa petície, sa podpisovali a tak ďalej, tak ja dúfam, že zvíťazí zdravý rozum a že sa nevrátime do čias, kedy ľudia, ktorých ani nepoznáme a nevieme nič o nich, budú učovať, čo my máme robiť. No. Takže dúfam, že sa to nestane. To doufejme, to ale... To nesmíme dopustiť. No, tam přesně tak. A na druhou stranu, ja myslím, že to nehrozí, spíš je fascinující, že má von představu, že by to mohlo jít. Ale vy tam teď nemáte. Já jsem se pokoušala párkrát, ale mně je to strašně pomalé. To já si radšej někoho zavolám, alebo si vytočím, aby jsem se dozvěděla, aby si přečítám rychlo noviny, aby jsem se dozvěděla a nemusím čekat. Možná já mám, máme doma taky pomalý ten internet, ale já si myslím, že já se bez toho zaobídem, i keď potom někdy působím jako úplný hlupák, ale nevadí. Nevadí, ne, ale... Můj osud. Ale ono s těma datama, jak jsem si tady stěžoval na začátku. Vy jste na to, myslím, o něco líp než my. Ale tak s tím internetem, podívejte, vy si přečtete ty noviny, no ale problém je v tom, že v těch novinách ráno bývá to, co bylo na internetu večer, ale já jsem to dřív považoval za výhodu vidět to dřív, dneska už vím, že je nejlepší to nevědět nikdy. Asi že není o to vědět včas, není tak důležitý, nebo není to tak ano. Potřebný. No tak já jsem se už rozhodla, že to tak bude, ale stále si hovorím, že už se to musím naučit a už to vydržím a budem tam sedět, ale mě to velmi nebaví sedět. Ne? Já to moje povolání robím, protože tam stále musím chodit a musím stát na javisku a musím se stále hýbat a to mě baví, nerada sedím. No a když přijdete domů, tak chodíte po bytě pořád? No, občas. Opravdu? Čili vy jste jaksi přeplněná energií? No nevím, ale mali jsme to už v rodině, že mamička moja, keď přišla k nám na návštěvu, tak si nikdy ani nevyzlíkla kabát a chodila u nás tak 10krát a prešla a potom vždy zase odišla. Takže máme to v rodině. Přišla k vám na špacír a zase si... Máme to zkrátka v rodině, musíme se hýbat. Ale je pravda, že vy jste obě aktivní i vaše paní sestra, tak já jsem si právě říkal, kde jste to jaksi získali nebo čerpali a myslíte, že to bude po paní matce? No, myslím si, že my jsme taká workoholická rodina. Já jsem nikdy nikoho v rodině nepočula povedať, že je unavený. Opravdu? To sa u nás nenosilo, nevidela som nikoho spať po obede, takže asi to máme v rodine. Asi áno. Prosím, no tak ono, možná sa tam vytvořili atmosféru, že sa to každý bál říct. Aj to je možné, áno. Ale je pravda, že asi je to tak,
A že třeba... to máme v krvi, alebo tak. No dobře, ale tak večer se někdy cítíte unavená, ne? Po představení. Ano, to ano. A no najstrašnější je, že přijdem a sadnem si a čo jsem si myslela, že se to stává len starým paniam a já se preberím se na to, že spím pri televízore. Tak to se mi teraz stává už velmi často, takže jsem pochopila, že už to začíná být so mnou dost nebezpečné. Pozor na to, mám zase já ze své rodiny dobrý trik. Moje maminka vždycky, když usnula u televize, a já jsem se snažil jí decentně probudit, tak ona říkala, já jenom nechávám odpočívat oči. Jo, jo. A já jsem říkal, na to je televize ideální. Na... Tak to si zapamětám. A oční já si to, áno, já povím, odpočiním si oči a zobudím se o 2 hodiny, takže dobře. Ale já mám jiný problém, já se ráno probudím unavený. To neznáte? Ráno se probudím a žasnu, že jsem se vůbec v takovém stavu mohl probudit. Jsem v dezolátním stavu. Já to poznám. Taky to znáte? A čaká vás ještě horší, můžu vám to... Takhle, to jsem si všiml, že žádná z těch věcí se nezlepšuje. Nie. Počínaje tou pamětí. Nie. Dokonce si myslím, s tou pamětí to se člověk až někdy lekne, co všechno už zapomene. No a co třeba ty televizní seriály? Jak na to se díváte? Tak na to se nedívám. Ne? Ani v nich nehrajete? My jsme začali asi před 10 rokmi na Slovensku akože prvý seriál, ktorý išiel po vzore ordinácii v Ružovej záhrade. Tak tam som sa dala nahovoriť a začali sme to. No tak tam som robila asi nejakých 5 rokov asi. Mm-hmm. Áno, tak ale už odvtedy nie. Ale ani nemám času sa na to dívať a zase dá sa žiť aj bez toho. A proto mě zaujalo, že vy jste si myslela, abyste to myslela z hlediska té péče o rodinu, ale z hlediska té profesionální. Tak vůbec, no tak pokud člověk to chce robit, tak je to dost nevýhodné, ale nemyslím si zase, že ano, keď hovoríme o lekárkách, které slouží a nočné služby, tak, no. Ale tak já jsem ale mojim deťom zakázala, oni se nemohli dívat na televíziu, keď jsem hrála. Jak nemohli dívat? Jakože nechcela jsem, aby moje děti byly součástí té profesie tak velmi. No a potom sa mi stalo, že raz môj 14-ročný syn sa díval na niečo a ráno sme sa stretli. Ja som prišla v noci z práce a prišiel za mnou a povedal mi, ty čo si to tam stvárala? Čo si to tam robila? Ty sa nehambíš. No, takže... No ja viem, no tak to je príbeh herečky. To ono i pro toho partnera je to niekdy těžký. No, ano. Co jako my jako ano, snášíme ano. A já jsem právě i Jáchymovi to musel vysvětlit, že to je ten úděl, když pak celý kino si prohlíží vaši paní detailně, tak to jako je to jenom pro silný svým způsobem. Jo. Ale vy to zvládáte, takže... Jo, tak musíte to brát tak, že nesmíte být lakomá, že se jako... ochotná se rozdělit. A vy jste nikdy neměla třeba chuť si říct, to už to nechám, nebo... Já každou chvíli. Jo, taky to ano, máte, to ano. Mě uklidňuje no, trošku. No, tak ano. Ano, ano. A co vás popudí? Buď práce, nebo že se vám, že vy máte pocit, že vám to nejde? Tak život, tak já už to mám za sebou naštěstí. Takže mnohokrát jsem se ocitla v situacích, kde jsem si hovorila, že by ten můj život byl jednodušší, keby som nerobila toto povolání. To musím povedať, že no, ano. Jednodušší že tak, by byl, ano. No, ale zase by nebyl tak krásný teda. Tak je, už dnes můžem povedať, že tak jako jsem to tak začínala s takými velkými pochybnostiami a vlastně jsem si myslela, že to nechám každou chvíli na té škole, už jsem to chcela několikrát nechat, tak... Musím povedať, že niekde je to akokoľvek, ale celkom zaujímavý život som prežila, to je pravda. To je. No ne, ale a do toho jsem koukal, vy jste s tím Slovenským národním divadlem hodně ostali, vy jste hráli v Berlíně přece dlouho, že jo? Já jsem, ano, 2 roky teraz. 2 roky? Ano, ano. To muselo být zajímavý, ne? No bolo to zaujímavé, tak pre mňa to bola tiež taká výzva, akože skúsiť treba zhrať aj v inom jazyku, čo som si nikdy nevedela predstaviť, takže som tam naštudovala. Naštudovali sme hru, ktorá sa vlastne napísala pre jednu herečku nemeckú a pre mňa. No, takže som tam chodievala a... No, jak dlho? 2 roky? 2 roky sme to hrali. No, to je tak, urobili sme asi nejakých 44 repríz a tak Nemčine. To skončilo. No, v Nemčine. Tak striedala som tam Slovenčinu a Nemčinu. Nemčinu. Áno. No, ale tak som sa snažila. Tak... No a jaký dojem to na vás dialo v Berlíne? No, tak to je staré divadlo, to je jedno z najstarších divadiel.
Volá se Deutsche Theater, je to taký velký komplot, hrá se tam na troch scénách, takže byla to pro mě velká zkušenost, ale chodil tam so mnou ještě můj kolega Jan Brich, který hrál po slovensky a hrál vlastně mojho mrtvého muža. Tak jsme si povedali, ale že stačilo, protože aj na tých letiskách to začalo byť už také menej zaujímavé. Jo. A tak jakože mňa odstavia, že ja pískam stopankami a pritom vedľa mňa ide jeden terorista vedľa druhého. Jo, voľne. A oni idú voľne a ja som tam odstavená, že človek má trošku strach. Hovorím to teraz ako vtip samozrejme, ale že mnohých tých ľudí... Pozeráte sa na nich a neviete, že čo a ja tam pískam neustále stopánkov a neviem prečo. No ne, to se stupňuje, to máte pravdu a to cestovat. Teď už se tam stojí, jak na Marzu, že jo, se člověk otáčí a tak dále. No, vyzúvajú, vyzliekajú, takže stačilo. A já vždycky mám ještě pocit, proč zrovna mě prohlížej a když jsme v Česku, tak se divím dvakrát a on mě řekl, že mě vybral ten počítač. A já jsem říkal, a podle čeho, on řekl, mám pro vás uklidňující zprávu, dělá to náhodně. Protože já jsem se lekl, že ten počítač pojal podezření na mě. Ale je pravda, že když tam stojíte s těma botama v ruce a polonaha a ještě se takhle točíte, tak má člověk takový zvláštní pocit z toho cestování, ale jinak to nejde. Tuning. Tunění aut, no. Tak to je... Jo, tohle nuda. Meatheads. V současné době vlastně ty lidi o sobě často nechtějí mluvit jako o kulturistech, protože se to začalo rozdělovat. Jo, to jsou tyhle ty jedny s druhým se tam hádají. Ani jo? Se nehádají, ale někdo začal zvedat jenom. Že jo. Není cílem být nějaký osvalený, ale prostě zvedat. A ono to je hlavně jako i mentální záležitost. Jo, tam jo, se jo. Mi hrozně líbila jedna příhoda, kde mi ten člověk vysvětloval, že kdyby za oknem posilovny viděl, jak mu odtahujou auto, tak dodělá tu sérii a pak teprve bude ven to jako řešit. Bude to řešit. Čili je to takový jako buddhismus. A oni se posmívají těm kulturistům, že jsou trošku jako primadony, že chtějí takhle vypadat. Já si myslím, že se navzájem až tak ty chytřejší ne. Neposmívají. Nebo tam, tak, ne? Jsou to jako jiný proudy. No. To jsem chtěl pak probrat, co ty proudy, tak na sebe. Hipsteři, to znám, to mě je blízký taky, to je hezký, to je dobrý. Tohle neznám, goth. Gotici, no, tak... Jsou ty cinkrlata jako? Ale můžou to být cinkrlata, ani nemusí, ale... Prostě je Vánoce pořád. Já bych spíš řekl furt pohřeb. Pohřeb. No, to jsou taky dobrý. Ale v nějakém globálu je prosím lepší. Vás, jak se to dělá v těch seskupeních třeba s partnerkama? Můžu mít z jiného seskupení třeba jako... Kdybych byl tenhle ten straight edge, tak tam to je zakázaný všechno, že jo? No, ale že bych se třeba tajně scházel s tuning. No to ne, tuning bych nechtěl, že byla dělá auto. Ale s gotičkou. Nebo... Já jsem zažil fantastickou věc a to byl křest téhle první knihy, kdy to vyšlo poprvé. Poprvé se to podařilo. Ano. A sešlo se 12 lidí v Meat Factory a já jsem najednou viděl, jak se to začalo párovat. Jo, tak ty ožralý lidi. Nad ránem jsem potkal prostě obrovského kulturistu, jak se baví s drobnou hipsterkou. No. Rapper, jak se baví s gotičkou a začínají se tam líbat. Tak to bylo prostě super. To jsem viděl poprvé v životě, no, že se krásný. To opravdu začalo fúzovat. Že jste mě nepozval. Já jsem nevěděl, kam patříte. Nevěděl jsem, že jste straight edge. Budoucí straight edge. Aha. Co soukromí, jak se to tam projevuje takhle? Rock and roll se vždycky projevuje hůř i líp. Prostě je to zábava, občas to bolí, ale v soukromí myslím, že jsem našel nějakou cestu, jak... Jste spořádaný? Co to znamená? No to si sám definujte, to já jsem se jenom zeptal. To je hrozně složitý. Jsem spořádaný. Takhle, vydržíte s tou ženou díl jak několik hodin třeba? Jo, já bych s ní rád byl vlastně neustále, ale nejde to, protože zároveň je i dobrý dělat jiné věci a odcházet. Ale... To jo, ale... Takhle, my jsme spolu 18 let, to je asi... S tou vaší partnerkou. Ano, to je nějaký důkaz, si myslím, toho, že nám to spolu je lepší, než jsem čekal. Hmm? To je fantastický. No. Je to pravda? Částečně. No, je tam rok pauzy. No to člověk musí vydechnout taky, no, jasně. Museli jsme si dát takový break, ale... Jo, aby člověk pochopil, že vlastně to bylo ideální. Přesně tak. Je teda nutno říct, že vy jste o tom udělali dokumenty v České televizi, což je teda taky záslužný. To je vlastně podle té knížky. Tak nějak. Ale moc jsem se potěšil tím, jak na to reagovali ty jednotlivé samozřejmě skupiny, ty kmeny. Ty to milujou, že jo? Protože tomu se nedá utíct. No. Jakmile se pokusíte je jakkoliv
vyjádřit, stvárnit, tak se vždycky musí ozvat, protože to nemůžete nikdy trefit. A kdo z nich tak byl nejostřejší v té reakci? Řekl bych, že Hooligans tam do dneška je vypsaná jako odměna na moji hlavu, takže jo. Ty to miluje úplně nejvíc ze všech, bych řekl. A Hooligans to takhle vzalo? No. Prosím vás, ale jako byli nespokojení s tím, jak byli stvárněni. Tam jde o to, že každý ten díl dělal nějaký režisér, to jsem nedělal já. Já vím, ano, takže, takže tady je nějaká dokumentaristická škola mladých dokumentaristů a každý z nich dostal nějaký téma, já jsem je propil s tou scénou a tady se to propojení prostě úplně nepovedlo. Spartani řekli, že nechtějí, slávisti řekli, že nechtějí, tak točil Plzeňáky, tam řekla jenom nějaká. No jo, vlastně to jsem to četl, byla katastrofa. Ta Plzeň, že vůbec to může být postavený na Plzni. No, jo? Například tím to začíná. A pokračuje to tím, že to je nějaká skupina, která jede autobusem a chlastá a chlastá a chlastá, vypráví samý debility, až to skončí tak, že mě chtějí Spartani zabít za to. Například. Tak u Spartanů je to obvyklý trest. Já si myslím, že to je taková obvyklá mentalita. Vzpomeňme si na film Proč, že jo? No, tam já mám ale jenom krátký výstup. Ale určitě důležitý. Důležitý, který nevím. To je? Nevím, já vím, že jsem tam mihnu někde a pak už tam nejsem. A něco rozbijete nebo někoho vyhodíte ne, z vlaku? Ne, já jsem tam měl mít větší roli, ale nějak z toho sešlo kvůli nějakým nedostatkům. V agresivitě předpokládám. Ne, to ne, to ne. Jo. Ale tak rozumíte, já nikdy nebyl velký fanda, ale na druhou stranu jsem se narodil kousek pod Spartou. Já žil v zóně, kde jste si nemohl dovolit být nesparťan. Jako. Jo, jo, jo. Jsem se narodil asi 300 metrů od stadionu Sparty, takže to nešlo, jako, že se tam řval něco o Slávii, to byl krátký výkřik. No, ale vy na druhou stranu, třeba to repování, vyvíjí se to taky, že jo? Strašně se to vyvíjí. A vy to děláte kolik let? Já to dělám od roku 98. 98, no tak jak byste ten vývoj charakterizoval jako zkušený rapper? Od sociálních všeobecných témat víc dovnitř, víc i k egoismu a víc jako do nějaký, jako, řekl bych, spokojenosti, protože ten rap vždycky odráží to, jak ta společnost funguje. Hmm. Kdyby tady byl opravdu jako obrovský problém, tak ten rap o tom mluví. Jo. Když slyšíme rap z jakýkoliv problematický části země a že ten rap je úplně všude, tak ty témata jsou politický, sociální. Tady ano. To prostě není tak rozvrácený, není to tady tak horký. Ale třeba jsem si všiml, že ono celý hip-hop je daleko aktivnější, nebo byl aspoň, nevím, jak je to zrovna teď, ale na Slovensku třeba byl daleko takový živější. I ten rap, i ten hip-hop. Měl jsem pocit, že tam je víc těch kapel, skupin, že to tam jako víc žije, intenzivnější než v Česku. Je to možný, jako ty energie se mění a přelejvají a hlavně ty scény jsou hodně odlišné. A jak na vás koukají ty mladí rapeři, nejste pro ně už jako stará páka? Ale třeba pro někoho i jo, ale jako ostatní si no ne, třeba nebo jestli si vás naopak váží, jako? Taky, jo, to je všechno dohromady, to není černobílý, není možný říct respektuju mě nebo nenáviděj mě, jo, je to prostě guláš nějakých emocí a hlavně člověk roste do toho, že mu je to víc a víc jedno. Mě to vlastně už přestalo zajímat úplně, protože si uvědomuji, že už si řeším jenom problémy sám se sebou. A co potřebujete ještě vyřešit? Máte tam něco, já vám můžu píchnout? Jako zrovna teď jsem napsal desku opravdu o tom, že cítím, že ten nepřítel jsem já, ne někde venku. Já nemám potřebu říkat, oni můžou za to, že já nejsem dost šťastný. Jo? Tak to je třeba věc, kterou si řeším momentálně. Prosím vás, a ona vám vyskočí na povel? Jako? Tadle ne, teda to se přiznám, že to je jako vážová kobyla, co chodí bosa, tohle. Vy jste přinesla necvičenou křepelku. A já jsem vám přinesla necvičenou křepelku zprostě. No dobře, no to čili si nemůžeme ověřit, že křepelky jsou tak šikovný, jak říkáte, protože to, že pták vyskakuje do vejšky, to dělá hodně ptáku a často i odletějí dokonce. To je pravda, ale to se ta křepelka neumí. To křepelka neumí. Křepelka většinou utíká spíš potom. Jo. Uměla byste třeba naučit straky, aby nám nesrali na auto? A zjistili, co chtějí. No ty jsou asi takhle velký. No, já vím, to jsou. To nejdřív máte pocit, že letí barevný letadlo, nejzjistíte, že to je straka. A když se vám na to viděla, opravdu to nevypadá. Když řeknu někomu, že to je pták a všichni říkají. Vypadá to, že se vymlouváte. No, nevadí. Ale čili tahle křepelka, tu máme jenom na ukázku jako křepelku. Jako mého domácího maslíčka, místo kočičky, protože jsem nemohla vzít svou kočičku. Tak. No, ale to právě, já tady mám kočičku. Je. Ale počkejte, vy jste na ně specialistka, no. Jako v jakém smyslu? Že si s kočičkou poradíte docela? Já právě tím, že jsem specialista tréninku zvířat, tak já mám k tomu specializaci na domácí kočky. Domácí, takže já převychovávám problémové kočky. No a proto já tady mám totiž problémovou kočku. Aha.
Ovšem, a nevím, co bude... Si, že je dobrý nápad vyndávat kočku s plus křepelkou? No, ona je problémová, čili bude dělat problémy. Jo, takhle. Teda nebude to možná dlouho trvat, ale může to tady... To bude rychle vyřešený problém. No, no počkejte, drží ta klícka? Já doufám, že jo. No, tohle to ta kočka odevře asi za vteřinu, no, to ne? Bude... Protože kočka umí odevřít i akvárium. No, kočka umí otevřít všechno. Ježiš, to jste strašně hodná, že jste to vyřešila. Jo, ne, čili... Není problém. Můžu jít dát spát. Mě zajímalo, kolik to stojí tenhle moment. No, tenhle moment kolik stojí? 500 korun na hodinu, to je dobrý, ne? Já jsem myslel za ten úkon. No, teď právě. No, 500. No, dobrý. To kdyby to bylo kadění, tak 1000. Právě. Ale, čili můžu být klidný, hodit jí do bedny a doma už a bude pokoj. Po té vaší domluvě. Kdyby se náhodou něco stalo, tak se za váma můžeme stavit. No, pohodě, okay. Nebo můžu vám zavolat, že byste přijela jí domluvit znova. No, kdybyste jí domluvila třeba týden bez výsledku? Tak to už je potom horší, no. To už to bude ukazovat na to, že to fakt jako problematička. A tím pádem, no, nevím, co s ní. No takhle na Jo, takže to u vás skončí tím, že řeknete, to je tak problematické. Ne. Já vám se neblížej volby jako nám. Právě jsem se dnes pýtala pána šoféra, že kedy sa to u vás bude dělat. My máme na podzim, no. Aha. Čili nám začíná ne. Karneval teď No už. My ještě nie. My ještě chvilku. Ještě máte ještě chvilku vody. Áno, ale myslím si, že už to začíná, že už sa perie špinavé prádlo a i všetko, takže no práve, že som počúvala frekvence 1, jak som išla cez Vysočinu, inak svietilo tam nádherné slnko a bolo krásne, u nás prší. A dokonca, keď som vychádzala z divadla, tak vyzeralo, že bude aj snežiť. No a tak frekvence 1, tak tam už som sa samozrejme počula niektoré veci, tak som sa pýtala, kedy to už bude. Takže tak budem vám držať palce. Na No, my vám taky vždycky držíme palce a vždycky, když ty volby skončí, ať už tady nebo u vás, tak je vidět, že jsme skutečně bratrský národy. Ono to dopadne vždycky dost podobně, i když je to trochu jiný. Ale jestli to něčím hrozně podobný a vy sledujete politiku, jak si třeba aktivně, tak... Tak já nepracujem na internetových sieťach. Ne. Nekupujem bulvárne časopisy, takže viem málo. A třeba na internetu něco si prohlížíte? Nie. Úplně. Nie, ja som, v tomto som ja analfabet, ale myslím, že v tom už aj zotrvám. No ono pro duševní zdraví nic lepšího nemůžete udělat. Ale je pravda, že já jsem někde četl, že mozek odhazuje všechno nepotřebné, aby udržel ty základní životní funkce. Tak já už mám plnou zahradu. Jo? Ne, ale já vždycky, když si nemůžu něco vzpomenout, si říkám, to je jedno, nebo tvůj život a to je důležitější. A nemůžu si, ale tohle, že se cítím unavený, nebo po obědě, vy jste si to nikdy neskusila lehnout si na chvilku po obědě? Tak zatím ještě nie, ale... Ne, to zkuste. Ne, to dejte někdy, to je něco to jako... To se volá, že 20 však po česky. Říká se tomu 20, může to být i 200, ale... Pak už je večer, čili pak už je legitimní jít spát. Dám 20, uvidíme. No ale...